Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z pirátského Pixel Piracy. A já zase vůbec, ale nevím, kde jsem. jsme někde ve městě, že jo? Já jsem si chtěl, abych to měl natáčet najednou a ne vždycky jednou za týden. Protože pak vůbec nevím, co jsem chtěl dělat a co jsem dělal. Tenhle má hlad? On má hlad? No nekecej, on má hlad. Ajku, ty vole, proč nejíš? Ship setup, food, máme rybu? Vždyť máme rybu, vždyť tady máme ryby. Tak se nažerte, hoši. Ale, počkej, kdo chytá ryby? Brian. Briane, chytej ryby. Ajk má hlad. Tak. Tak kapitán nám to uvaří. Já mám 284 zlaťáků. Je tady náborová kancelář pro piráty. Je tady náborová kancelář pro piráty. A máme achievement. Lives up his name. No, to nevím, co je, uvidíme později. Co jsem si to chtěl koupit? Něco jsem si chtěl koupit, jo? Já jsem hlavně chtěl vymyslet, jak... Vlastně, nebo vymyslet, spíš začít pomalu zprovozňovat kanóny. To by myslím, že nebylo vůbec špatný. Si udělat ty kanony a chtěl jsem se podívat hlavně sem. Paltier, Russo. Horkem má taky hlad. Horkem má hlad. Ještě musím přijít na to, co znamenají ty vyznamenání teda. možná dílka služby nebo něco takového, protože ten novej to nemá. Máme talenty nějaký, že jo, nový. Tři, dva, jedna, ten nemá žádný, ten se potřebuje trošku chudák dostat do boje. On je level 1, no pozor, kolik má HPček? 45, ostatní mají 77, 95, 99, 99, super. No, je tady náborová kancelář, si to pauzne, ať to zbytečně neběží. A tím ne. Náborová kancelář tady je talentová ta. Talentová tady je, ale myslím, že jsem tam hledal, ne? Minule si tam nemají ty kanony, to tam neměli. A v náborový kanceláři sice jsem, no, tam ale nemají nikoho fousatýho. Takže se asi přesuneme někam, kde ho mají, někoho fousatýho. Tady je populace 6, byl jsem tam, ale nikoho jsem tam nezabil. Takže bounty board, wow, bounty board. To je jakože na odměny. Můžeme sbírat odměny, jo. To je nějaká novinka? Jedem. Další achievement. Raise the mustn't hearties. Nevím. Nevím, co to znamená a nevím, jako proč dostávám achievement za něco, prostě za nic. To občas je trošku blbý na těch hrách, že dostáváte achievementy jako... Oh, skvělé, udělal si něco, co si musel prostě udělat, jinak by si zdál nedostal v té hře. A tady máš achievement. Achievement má být něco, co jste si zasloužili, něco, na čem jste nějakou dobu pracovali, něco bokem, něco speciálního, co v té hře musíte udělat. Co třeba není úplně potřebný k tomu, abyste tu hru dokončili, ale abyste, že je to... Právě za to máte tu odměnu v podobě toho achievementu. Takže občas teďka ty achievementy, zvlášť na tom Steamu, ty achievementy stojí za prtek. To je... Buď to je fakt něco triviálního, jakože vypluli jste na moře. Tak jako co mám asi dělat v té hře, že jo? A nebo to bylo, zabili jste 100 nepřátel, no tak jasně, že když tu hru hraju už jak dlouho, tak jsem prostě zabil tolik nepřátel, no. To je nic zvláštního. Takže... Zase ten další. A přistál jsem na ostrově, mám achievement. Wow, ale jich tady docela dost teda. No dost, 1, 2. Počkej, kolik máš života? Málo máš života. To dáme, hoši. Musíme ale dávat bacha na toho. Jak se vůbec jmenuje? Markuse. Hele, Markusi. Počkej, máš vůbec zbraň nějakou pořádnou? Máš? Ale nechceš tohle? 743, 3, cutlass. Ale není nějaký upgradeovaný. Tohle je upgradeovaný. Nemám něco, čím to ještě upgradeovat. Toho máme na upgradeování. Má upgradeovaný trochu cutlass. Máme někoho, tohle máme, že jo? Jo, to má 1176, dobře.
Ten má 14,76. Wow. Jutý kapitán. Tak mu dáme taky. To zvedne. 15. Ten bude dávat pecky. A tomu taky dáme teda ten tohle z toho. Tak, co ještě máme? Máme něco valuable item, restore to morál, 10% HP, no more poop. Komu dáme plenky, tyjo, to ještě musíme vyřešit, komu dáme vůbec plenku. Tak, protože plenku, vlastně nic jiného, co jim můžu dát, už nic nemám. Mám ty oyster shell, ty jsem chtěl pak vlastně prodat, jo, to budeme mít prachu. Plenku dáme Brianovi. Nemáme žádnou poop machine, jak to bylo v té předchozí sérii, který by dělal spousta bobků. Tak jo, to se zvedlo trošku, Boneblade se zvedlo, to máme zvednutý, ještě tomu hledáme. Tak, výborně. Tak, to by stačilo. To by stačilo, hoši. Jdeme na ně! Oho. A, jako narazil jsem na Racka a dostanu achievement, ty bláho. To trošku jako nechápu, no. 15 damage jsem udělal, ty bláho. Oni přidali, oni asi přidali v té hře achievementy, prostě tak to tam teďka lítá furt. Nevím, no. Jak jsme na tom se životem vůbec, já to nějak nestíhám sledovat. To je v pohodě. Kapitán dostal trošku čočku, ale... Zase ty vole. To se vypnu. Chci to vypnout. Docela, ale vzhledem k tomu, že jsme tak namakaný. Tak mě docela láká, hele, nemůžu si sebrat tohle z toho? To kopí? Nemůžu, co? Ale byl tam zlaťák. Tak mě docela láká aktivovat tu sochu. No, prvé si vezmeme tohle z toho. The Black Sport. Booty! Jo, oh, otevřel jsem trhu, dostanu achievement, super. Tak jo, to bude, to je blbej nápad tohle. Ne? Aha, co se stalo? To nevylevlovali jsme, protože tenhle by byl vylevlovaný. Něco se stalo, počkej, ale... Shaber me, Timber. No ale už to nemůžu aktivovat znova, tak něco se stalo. Tak evidentně, přišli jsme na něco novýho zase. Evidentně, ale zlaťák. Z té tribal statue nemusí vždycky vzít něco hroznýho, jako třeba horda koslivců, ale i nějaká dobrá věc, která úplně není tak zřejmá, co se vůbec stalo. To určitě, ale Shelbyville. A tady bude někde Springfield, ne? Oni jsou hnedka vedle, Shelbyville a Springfield. Tak pojedeme do Shelbyville. Pojíváme se do Shelbyville. Máme docela dost zlaťáků. Máme zlaťáků, Habakuk. Tak, nachytáme si ale ryby, protože... abychom měli do zásoby nějaké jídlo. Tak si to vezmeme ten prut. Máme hlad. Máme docela hlad. Sranda by, víte, co by bylo fakt vtipný, kdyby přidali to, že oni najednou nechtějí jíst dokola jedno a to samý. To znamená, ty ryby by je za chvilku omrzely. To by bylo fakt úžasný, no. To by mě asi kleplo. Co bych pak dělal, to nevím. Bych musel střídat s tím ovocem, že to je strašně nákladný, no. Kupovat to jídlo. Já myslím, že dáme, hele, někdo se nažral. Tak jak to je s tím hladem? Se jim zvedlo trochu. Já myslím, že dáme ještě další rybu. Ještě aspoň jednu dáme. Tak, ještě jednu uvaří. Jo, ona se vlastně ještě jedna vaří. Takže to je dobrý. Tak ještě uvaříme jednu, aspoň se najedí i ty. On to zase nachytá, Brian, tak budeme mít do zásoby něco. No, tak oni to... Hezky to papaj, kluci. Jsou to kluci šikovní. Doufám, že tady bude nějaký fousáč. Ale počkej, zastav se. Dej si ten pro jistotu. Já vím, že jsme ve městě, ale co já vím. To je nějaký někdo s bílejma fousama? Někdo s bílejma fousama. Hledáme piráty s bílejma fousama. Hele, je tady ta Oyster Shelton. Dobrý. Zbraně. No, tady toho moc není. Tady jsou zbraně, jsou tady tohle a je tady tohle. Sell. Budeme něco prodávat? Budeme prodávat nějaký katlesy blbý.
budeme prodávat tyhle ty neupgradeovaný cutlessy. Hele, cutless, to je zvláštní. Proč stojí 5, když je horší? To nevím. A nechci ho prodat. Prodávat ho nebudu. Vidíš, já můžu prodávat ryby, já se můžu živit prodejem ryb, bude ze mě rybář. Pověsíme pirátství na hřebík a bude z nás pirát. Jo, dobrý, šel jsem do hospody a mám achievement. Tyva, fakt, na nic, už mlčím, už se o tom nebudu zmiňovat. Je tady nějaký bílej fousáč, ale že bychom si vzali holku nějakou do party. Tenhle má nějakou bílou masku, to by ještě šlo. A nebo tu holku vezmám. Jenže to je kdo, jako, jak mám poznat, tady, Pedro H. Ne, to je Terel Šerzat. Terel Šerzat. He was a pauper, to nevím, co vůbec znamená. Stat value 10 a stat value 14 a je za 90 zlatáků. Ten má asi, ten je nejvýhodnější, protože má 14 value. A stojí 90, tyhle mají 14 value, stojí 110. Tenhle má zase 12 value a stojí 70 jenom. Taky dobrý. Ale vezmeme Adriana Medofa. Tak, máme dalšího piráta. A půjdeme zničit tady ten Oyster Shell. Z toho bude aspoň něco. Bude z toho něco? Ani z toho nic. No to nevadí. Je tohle Adrian Medov. Wow. To je dobrý parchan. A má něco u sebe? Něco zajímavého? Level 3, tak aspoň tak. Cutlass. Cutlass 2,85. Cutlass 3. Máme lepší cutlass. To bude tenhle podle mě, který se prodává za 5. Jo, protože ty jsou upgradeovaný a tenhle je horší. Má jiný design. Je horší, ale je dražší na prodej. Takže já mu ho asi dám. Já mu asi prodám. Tenhle dá větší damage. Tak. Hoši! Jdeme zpět! Jdeme! Musíme jet! Musíme vyplout! Tak. Ne tak. Kapitán je tady. Posádka na palubu! Kapitán prodá cutlass. Jdeme. Všichni. Tenhle má fousy. Ty mají fousy. Geraldo Greenfield. No, pozdě. Jsme všichni na palubě. Jeden, dva. Čtyři, šest, dobře. World map. Co je? No tak nám hezky Pixel Piracy spadlo. A my jsme, kde jsme? Jo, my jsme přijeli, co? Počkej, jo, my jsme ještě nekoupili toho. No dobrý. Tak jdeme. Takže znova. Teď to bude rychlejší trochu. Tak, hoši, do taverny. Ty prodat cutlass. Sell. Tenhle. A tenhle. Tak. Ty taky do taverny, kapitáne. A nemůžu koupit toho Shadavelda? Shadavelda nebo Geraldo Greenfielda. Shadveld nebo Geraldo Greenfield. Ty nejsou na prodej, co? Takže Adriana Medofa. Tak, jdeme zničit tohle sto. Třeba to tam, to jsem zvědavý teďka, jestli to bude generovaný náhodně, nebo jestli tam fakt nic nebude. No, je to náhodně, teď tady je. Dobrý. Zpátky na palubu, hoši. A jdeme.
Ta-da-da-da. Když je to červený. Jasně, to nic nedělá, když to nemám označený. You don't have any pirate selected in group, jasně. A, dobře, takže, hele, Adriane, ty zelenáči, kde se flákáš? Máme všechny, 1, 2, 3, 4, 5, 6, výborně, world map. Hurá, načetlo se to, super. Spring Hill. Jsme šel by bylo a tady Spring Hill, no, tak těsně vedle. Island 2, zkusíme Island 2. Máme 6 pirátů, teda jeden je úplně slabý a druhý je takový slabší. Jau, to zasáhl tím popkem. Jak jsme na tom s hladem? Hladem jsme hladoví. Jakože jsme hladem hladoví? Ach jo, my jsme furt hladoví, hoši. Oni ty ryby zas tak tak zas tak je moc rychle se jich nenají, no. To je blbý. Proč má Markus Hoffman nováček tak blbou tu? Proč má blbou morálku? Proč se nenapil? Proč se nenapil? Abstinent není. Já mu platit nebudu, tyjo. To fakt jako ne. No dřív tam byli piráti, že jo, kteří buď to byli abstinenti, takže jim to nic nedávalo. Ten alkohol. A nebo byli... Nebo jim strašně rychle klesala morálka. Ale jestli to je případ jeho, co tady máme? Keř. A tři parchanty. Keř a tři parchanty. Ty, tak to je pohoda. Jdeme na ně! Ale. Prvé tady, hoši, kapitáne. Tak, a zautočte, ať si projdou tím keřem. Ne, blbci. Ježišmarja, nechoďte tam jak idioti. Jak jsme na tom? 62, horkety, blbče. Kapitáne, pojď to zničit. To byl asi nějaký bug, že tam ten... Že tam ten keř měl 2000. Ne, vlastně to byl ten... Ježiš... Bože... Briane... Musíš si vzít kopí do boje, ne prut. Ach jo... Ah, Briane... Kočka Salvador. Já, poklad! Poklad, kterýho tam moc není teda. 6 zlaťáků a jeden elixír. Zkusíme ten tetrabuš. Pojďte, hoši. Počkej, kde je ten jeden náš? Jo, jsou všichni tam namačkaný asi. Wow! Dobrý, tak jo. Kočku tam necháme kočkou. Ať se kočkuje. My jdeme. Co mi to vypadlo? To jsou taky ty na tu morálku, ne? Jo, vlastně já můžu dát tu věc na tu morálku. Nemusím mu platit nic, já můžu dát tuhle, co to bylo. Jo, dostal jsem další. Takže takhle mu to můžu dát. A, kostka cukru. Období 15 života. To je docela dobrý. To, co tohle potřebuji prodat, ale to se prodává v tom obchodu s těma knížkama na ty skilly různý. A, ale furt se mu to nelíbí nějak. Tak ještě mu dáme jeden. Tak, už se mu to líbí. A hlad mají kapitán a Brian. Ty furt nevylevlovali, což je blbý. Ryba tam je, tak tam dáme ještě jednu. Tak a tomu Brianovi dáme prut zase, ať rybaří, když někam pojedeme. Tak jdeme na to, hoši, jdeme na palubu, vydáme se zase někam... Na cestu. Kapitán to uvaří. Ne, běžte na loď, ne, doprostřed tady nad vodu. Kapitán uvaří, navaří, horké uklidí. Tak, můžeme jet.
Nějaký pirátský setkání, level 2, level 2, tak jdeme na level 2. Jdeme na level 2. Vyzkoušíme pirátský setkání a tím to asi pro tentokrát zabalíme. Zatím, hele, ty vole, slez dolů. To nevidím rád tohle. To nevidím rád. Peněz máme docela dost. Ještě prodáme ty z těch ústřic, z ty ulity a to by nás mělo zabezpečit na nějakou dobu. A začneme hledat nějakou vesnici, nějaký ostrov, kde si budeme moct koupit knížku na skill na ty kanony. Abychom si pak koupili kanon, abychom si pak koupili i koule dělový. Ale to je docela drahý. Je to drahá sranda, ale tohle to by nám mělo dát nějaký prachy. Tři piráti. Dva slabý, jeden silnější. Jo, akorát jdeme, ale Brian si vezme tohle. Tabá! Aňá! To je hezká loď. Aňá, zaptaje! Wow! Seber to jim poklad! Já! To byl masakr. To je hezká loď. Se mi líbí. Si možná postavím podobnou. Jo, tak ono stačí, co stačí. Tady tohle useknout a tady postavit jo, palubu takovou. Jo, bude stačit. Co jsme dostali? Jo, 13 zlaťáků, to je fajn. Tohle si to můžeme rozbít, jo? Jo, urna, co tam je? Zlaťák, 5-6 zlaťáků, dobrý. A ještě vypleníme loď. Z toho taky něco bude. Tak, dostali jsme něco jako takovýho, takovýho, nedostali, co? To moc teďka poslední dobou nedostáváme. Horké má zase hlad, Markus má hlad, Adrian má hlad. Všichni mají hlad. Všichni, ty si ze mě děláte všichni srandu, ne? Počkej, tak dáme, Brianovi dáme zase prut. To možná jako vypadá, že budeme potřebovat víc rybářů a víc kuchařů, protože nějak docházejí ryby. Já jsem si možná vzal trochu víc posádky, než je zdrávo, no. Plunder. Tak, máme spousta nových stavebních materiálů a díky blbýmu achievementu nevidím, kolik peněz. Za les. Au, těch peněz je dost, jo, 90, mohlo být tak. No, dobrý, tak jo, vydáme se na cestu. Ne, food, ježišmarja, world mapa, světová mapa, vydáme se na cestu na ostrov. Tady už je Danger 3, tady je Danger 2, tak se tam vydáme pak. Teď se vydáme na ostrov a tímto pro dnešek končíme. Já vám tedy děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Pixel Piracy. A my se jako vždycky uvidíme příště. Tak čau. Level 6, super.